Vedení města se setkalo se zástupci kulturních spolků. Otrokovičtí seniori si zacvičili při sportovním dni. A profesionální hasiči hodnotili uplynulý rok. Dobrý den, mám pro vás čerstvé zprávy z Otrokovic. Město Otrokovice pokračuje v boji proti zápachu. Dalším krokem je především možnost zjištění skutečného původce nepříjemného odéru. Lidé nyní mají možnost hlásit jeho výskyt pomocí online formuláře nebo přímo na vyhrazené telefonní číslo. Důvodem je zjednodušení té formy komunikace mezi občany a městem Otrokovice. Formulář vznikl ve spolupráci s Komisí životního prostředí, má nyní uživatelsky příjemnější formu, takže je možno jej vyplnit během několika minut. Významný počin v monitoringu výskytu zápachu realizovala také společnost MAT, tedy provozovatel Otrokovické kafilerie. Na základě předchozích jednání mezi vedením města a této společnosti byla na firmě zřízena nepřetržitá telefonní linka zapojená na záznamník. Číslo linky je 770 146 620. Na tuto linku mohou obyvatelé ohlásit informaci v případě výskytu zápachu, u kterého dojdou k přesvědčení, že pochází právě z provozu kafilerie. Setkání vedení města Otrokovice se zástupci kulturních spolků se uskutečnilo v Otrokovické besedě. Na pořadu jednání byly především dotace a plánování kulturních akcí pro tento rok. Místní kultura a profesionální kultura, tedy podpora tady těchto oblastí, patří bezesporu mezi důležité priority města Otrokovice a zastupitelstvo pro letošní rok, rok 2018, schválilo do rozpočtu významnou částku na podporu místní kultury, je to 450 tisíc korun, a na podporu profesionální kultury, kterou zabezpečuje pro město Otrokovice Otrokovická beseda, je to bezmála 10 milionů korun. Každoročně odbor školství a kultury pořádá setkání pracovníků jak ve sportu, tak i v kultuře, a dneska budeme mít možnost se tady potkat se všemi, kdo místní kulturu v Otrokovicích zabezpečují. Zastupitelstvo města Otrokovice také schválilo program na podporu místní kultury a žadatelé o podporu, o dotaci si mohou požádat v termínu od 2. února do konce února. Žádosti jsou na webových stránkách, a co se týká účelů, tak mohou žádat na provozní výdaje, mohou žádat na cestovní výdaje a také na ostatní. Tím je myšleno na dirigenty například, nebo na ubytování hostů a tak dále. Já bych si přála, aby naši spoluobčané nejenom sportovali u nás v Otrokovicích, ale také, aby měli takovou duševní hygienu, a tu duševní hygienu zajisté zabezpečí kulturní společenské akce u nás v Otrokovicích, a já tímto všechny srdečně zvu v tomto roce na všechny kulturní akce, které pořádá Otrokovická beseda ve spolupráci s městem. Blíží se termín podání přihlášek na střední školy. Proto jsme se vydali na Střední průmyslovou školu Otrokovice, abychom se tamního ředitele zeptali na možnosti a výhody studia na této škole. Samozřejmě, tak jako každý rok na jaře, se chystáme na přijímací řízení. Žáci ze základních škol mohou odevzdat své přihlášky nejpozději do 1. března, ale klidně můžou už začít teď. A já všechny vyzývám, aby neváhali, protože máme krásné 3 maturitní obory, ať už je to naše stálice aplikovaná chemie a potom 2 nové maturitní obory, vlastně provoz a ekonomika dopravy a mechanik instalatérských a elektrotechnických zařízení. Kromě maturitních oborů vynikáte také v učebních oborech, které to jsou? Ano, máme zase naše staré klasiky, to znamená autařské obory, máme tam automechaniky, autokarosáře, autoelektrikáře, a dále potom nabízíme obory stavební částečně, a to jsou elektrikáři a instalatéři. Mezi naše další stálice patří samozřejmě obor kuchař-číšník, a to je prakticky z výčtu všech našich učebních oborů téměř vše.
Myslím si, že ten zájem trvale roste. My to můžeme potvrdit už na přihláškách z loňského roku, kdy jsme zaregistrovali vlastně nárůst zájmu o učební obory a vlastně reagovali jsme na to i tím novým oborem, který teď máme, to je ten mechanik instalatérských a elektrotechnických zařízení, který je sice maturitním oborem, ale po třech letech tohoto studia si žáci zároveň ještě můžou udělat výuční list, takže je to vlastně takový hybrid, kdy žák po čtyřech letech studia může získat výuční list i maturitní zkoušku. A je to vlastně obor opravdu výjimečný. Tak teď v téhleté chvíli na jaře se opravdu specializujeme zejména na přijímací řízení, ale i tak pro základní školy děláme soutěž Mladý chemik, který jehož vlastně regionální finále bude probíhat zde v Otrokovicích 13. února. Dále potom soutěž Tý profi, která rovněž v únoru proběhne u nás ve škole, kde vlastně jde o spolupráci firem, středních škol i základních škol, kdy všechny tady tyhle ty tři subjekty vytvoří dohromady týmy, které mezi sebou soutěží vlastně v přesnosti stavby určité stavebnice, v tomto případě konkrétně Merkuru. S firmami odbornými spolupracujete i v rámci výuky, jakým způsobem? Tak ten nejmarkantnější způsob spolupráce samozřejmě spočívá v tom, že naši žáci chodí do těchto firem vykonávat odbornou praxi. Netýká se to všem pouze žáků učebních oborů, ale týká se to i žáků samozřejmě maturitních oborů, kteří mají další souvislé stáže 2 až 3 týdenní ve druhém, ve třetím, ve čtvrtém ročníku podle daného oboru a i tito žáci chodí samozřejmě do těchto firem. To je ta naše největší spolupráce, ale ne samozřejmě jediná. Spolupracujeme s firmami nejenom v tom, že žáci tam chodí na praxi, ale že žáci mohou tady těchto firem získat stipendia v případě toho, že dobře studují u nás ve škole. Spolupracujeme společně na společných vzdělávacích plánech tak, aby vlastně to, co se u nás ve škole učí, aby bylo použitelné potom v běžném životě a to nám firmy dokáží říct. Otrokovická Sokolovna se za dlouhá léta stala místem setkání sportovně laděných obyvatel města. V poslední době ji hojně využívají také seniori, podobně jako při jejich sportovním dni. Dneska tady máme sportovní den pro seniory. Je to tak nás to napadlo, že v současné době je taková docela záležitost se seniorům věnovat a hlavně jim ukázat, že to stárnutí může být příjemné a že ten pohyb je moc důležitý. A tak jsme dnešní dopoledne využili, je to od 9 až do 13 hodin. A je tady možnost si vyzkoušet 4 typy cvičení na velkých balónech, trampolínky, které využíváme jako balanční podložky, na kterých se teda neskáče. A potom ještě máme takové nové náčiní, které jsou taková houpací prkna, to cvičení se jmenuje voading. A ještě také podle pana doktora Smíška zlaný SM systém. Takže tady tyto 4 typy cvičení je tu možno dnes vyzkoušet. Také se samozřejmě pobavit, dát si kávu, něco k tomu sladkého a prožít příjemné dopoledne. Nejsou některé ty cvičební prvky příliš složité pro seniory? No, aspoň teda podle toho, kteří seniori sem přišli, protože prakticky skoro všechny je znám, že se mě střídají ve cvičeních, tak opravdu ne, opravdu, když si člověk najde čas a chodí cvičit pravidelně, tak to není potom žádný problém. Chystáte i podobné akce společenského charakteru? No, jsme se dneska domlouvali, protože vypadá to celkem, že to lidé přijímají, tak někdy v dubnu zase takto dopoledne využijeme a zase bychom zvolili jiné typy cvičení, budeme tady mít nové takové vibrační kruhy, smlouvy, takže to bychom využili, také bychom se zaměřili na neurologická onemocnění, protože já sama cvičím s lidmi, kteří mají Parkinsonovu nemoc. No a také já vnímám, já ještě dělám i čínské zdravotní cvičení a to vnímám jako taky velice, velice užitečné, nejenom pro mladé, ale pro jakýkoliv věk a především teda pro seniory. Krajské ředitelství hasičského záchranného sboru hodnotilo při tiskové konferenci uplynulý rok a v případě požáru se hovořilo také o Otrokovicích. Požáry ale nebyly hlavním důvodem výjezdu hasičů a tvořily méně než 20% událostí. Zhruba z poloviny hasiči zasahovali v rámci technické pomoci, například při odklízení stromů ze silnic, odhazování mokrého sněhu ze střech nebo čerpání vody z domů. Ve více než 100 případů také pomáhali krajským veterinářům, kteří od léta bojují s africkým morem prasat.
V roce 2017 hasiči ve Zlínském kraji řešili celkem 5557 událostí. Je to víc než 30% nárůst oproti dosavadnímu maximu, které bylo v roce 2015. Byly to opravdu nejrozmanitější události, nicméně můžu říct, že převažovaly technické pomoci odstraňování padlých stromů, které jsme řešili zejména s orkány a s větrnými smrštěmi, které se nevyhly ani Zlínskému kraji. Byly to navýšení z důvodu řešení afrického moru prasat, kdy spolupracujeme s krajskou veterinární správou. Tak z toho hasičského hlediska to byl určitě požár v areálu Toma v Otrokovicích, budovy číslo 43, který hasiči řešili a hasili více než 10 dnů. Tento požár patřil taky mezi nejdražší nebo s největší škodou, která přesáhla 130 milionů korun. Při hodnocení loňského roku také zazněla chvála směrem k dobrovolným hasičům, bez kterých by si profesionálové už nedokázali představit fungování integrovaného záchranného systému. Dobrovolní hasiči patří nerozlučně k profesionálním hasičům, jsou taky základní složkou integrovaného záchranného systému a v loňském roce jsme opět využívali jejich pomoc velice často. A u profesionálních hasičů ještě zůstaneme a přesuneme se přímo do stanice v Otrokovicích. Tam totiž přibyl jeden významný kus hasičské záchranné techniky. Otrokovičtí hasiči na začátku roku 2017 obdrželi nový vyprošťovací automobil, který nahradil již starou techniku. Jedná se o speciální automobil, který má hydraulickou ruku a dva navijáky. Podle slov samotných hasičů lze s tímto červeným krasavcem vytáhnout cokoliv a odkudkoliv. Těžká technika dokáže zvládnout vyprošťování i ve velmi náročném terénu a pomůže tak otrokovickým profesionálům při složitých technických zásazích. Tak a hasičům i nám všem přeji, aby záchranná technika zůstala co nejdéle pěkně v garážích. Hezký den a nashledanou.